Ahoj, je tady další neděle a to znamená, že vás vítáme u klasického rozkecána. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i Velko. A nahráváme Zdá, zda, zda. to po druhý, protože když jsem poprvé tady nahrával ten zvuk, nebo respektive jsme rozjížděli rozkecáno, tak se si uvědomil, že nemám sluchátka, to znamená, že by tam byl dvojitý zvuk a nefungovalo by to. Takže, jedeme na podruhý, ale věřím, to, což znamená, že i zkrátíme ten úvod, protože mě hrozně nebaví ty věci opakovat. Ale jenom ve zkratce, v popisku budete mít odkaz na manažera, kterého jsme hráli minulý týden. A ještě tam není sestřih, je tam zatím záznam, sestřih bude venku v pondělí. A co se týče dnešního videa, tak zhrneme čtvrtfinále ligy mistrů. Pokusíme se předpovědět semifinále mistrů, podíváme se na uh, Sisoka, Solšera, Viejar, uh, Evropskou ligu, uh, Slávě proti Chelsea, Kosta, Jovič, uh, Liverpool chce hrát na stadionu Tottenhamu a další spoustu věcí. Je tady Ajax, Početíno, Milan Škriňár, uh, Je toho tady fakt jakoby hrozně moc, spoustu, spoustu věcí. Tak klasicky, jak to znáte, prostě hrozně moc témat. A jenom ve zkratce, uh, my jsme to tady teďka rozebírali fakt jako 10 minut, takže nechcem to dávat znova. Ale jenom ve zkratce, co se týče manažera, tak uh, mně se tam jako by vůbec nedařilo. Uh, jsme hráli za to City. Prakticky mám tam uh, po čtyřech zápasech jenom pět bodů a nejméně vstřelených gólů z celé ligy. Takže velká má radost. <laughs> Protože on je ne. naopak první, má za čtyři zápasy 10 bodů, veď? Stejně jako. Tak, ano, stejně jako Lukas, jenom skoro je má velko lepší. No a to znamená, že já jsem na to prostě musel přijít, protože není možné, abych dal prostě za čtyři zápasy tři góly, to je úplný bullshit Takže už jsem na to, je, už jsem na to konečně přišel, uh, strávil jsem na tom několik hodin, než jsem pochopil uh, ten systém, protože já jsem tu 19. ještě nehrál, prakticky já jsem si ji jakoby koupil, zkoušel jsem se tam něco rozjet, jenom jakoby přestupy a tak, ale nehrál jsem jakoby žádnou hm, přímou svoji kariéru. A teďka jsem to teda zkoušel rozjet a už to tam normálně funguje a dokonce jsem si začal i osobní uh, kariéru za Lester, kterou dost možná taky budu asi streamovat na ten druhý účet, ale to už potom samostatně toho manažera. Uh, co se týče tebe velko, tak ty si uh, hrál, nebo začal jsi s, někde v druhý lize, ne? V Nottinghamu se říkal. No, dneska som si zapol za Nottingham Forest, prostě idem obnoviť <laughs> ich zašlu slavu. A, ale on som začal teraz, takže nemám ešte ani nakupy, ani nič, prostě len potrebujem hráčov na hosťovačky. Mektomineja skúšam, Zinčenka skúšam, proste... Koho Jenkinsona. Ešte skúšam. Uh, Jenkinsona ešte presne, to som vravel. No a skúšam jen hostovačky, ještě nevím, či nepůjdem po, po Čongovi z United a, a tak, lebo tam je strašně malý rozpočet a tam prostě musíš tými hostovačkami vykryt. E, <laughs> a Magickým, tak na ty hostovačky prostě. se dají se mega dobrý hráči zase. No dají se zobrať mega, víš, a když nemáš žádné peníze, tak to je jiný způsob, jako to tam dokážeš něco uhrať. <coughs> čiže čiže ty hostovačky teraz chcem. Hlavně toho Mectominea. A ten je dobrý, ten jako by vypadá a na tí, na, tý, na tý, zvíče, ten je, ten, je, ten je úplně brutál no, uh, pro taký tým, já jsem, což s Nottingham, víš. A levého ľavého, a beka potrebujem, takže tam, lebo tam nemám absolutně... Tak ten Reguilon by byl jako top, že jo, prostě v Nottingham. Úplně chyba. No, takže aspoň doufám, že toho a, a ten, dostaním, třeba ten v a nevím, kolá máš v pravu, ale Jenkinson, je, on sice nevypadá atributově, ale v každém manažerovi je Jenkinson hrozně dobrý. Já, já ho mám na 17. i na 18. jsem ho kupoval do arzenálu a sice mi hrál vždycky náhradníka, ale hrál tam skvěle teďka jsem si ho koupil do City tam teda ještě nehrál, ale i jak hraju osobní kariéru, tak jsem si ho koupil do Lestru to je takový můj hráč, který se mnou chodí všude a, a hraje tam jako skvěle, I, i v tom Lestru prostě je, je super, no. takže ten v druhý lize bude úplně blázen. Já mám na právo jako já jsem si to, já jsem si to otvoril, lebo to mám minimalizované uh, Sam Biram, to je z West Hamu, on tam jo, ho, jo, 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 jo. hostuje West Hamu, že... oh, Ham to bude čiže on mi tam hostuje a on on je jakože brutál má štát čísla. Čiže jeho tam mám, ale potom tam jsou absolutně hráči, ktorých nepoznám, ako len ako taký z těch známejších, tam je Ben Watson, on hral někdy myslím, že za je a On tam je a jinak nikdo no. nikto, nikto tam není taký, prostě. a ještě je Branka jo, City. Jo, to si Pantil, taký obrovský má přes 2 metry. Aha. Ta, tak taký vysoký, vysoký. A to je z tých hráčov, ktorých Někdo asi pozná asi, asi aj všetko. Čiže pre mňa sú to noví hráči a tak, čiže mm. uvidíme, kde to dotiahneme. No, chcel by som postúpiť v prvej sezóně. Aha, no druhý myslíš, že hned dáš več. postup? No tak doufám, že hej, když to bude ťažké, lebo tam je strašně veľa zápasov. No práve to druhá chci, liga je tam specifická. Ale tak verím, že to dám. Že ta druhá liga je v tomhle to specifická. No veď právě, čiže je to, je to masaker a uvidím ty hráči, ký tam mám, takých útočníkov všelijakých, hmm. mají majú veľa hviezdičiek. Aby dávali ale... góly. No, Taky divný A budeš škosť. hrát 4-3-3? No právě. Ještě uh, nevím, lebo uvidím, koho se mi podarí dostat, lebo mám tam dost, troch stredných založníkov takých aha. dobrých, Petro chceme, k Desítku nemám až takú dobrou a útočníků mám zase štyroch, alebo 5 celkom dobrých, čiže nevím, či to tuto tú, sezonu nedám na klasiku 4-4-2 prostě. Hm? Proč ne? Uh, OK, no. každopádně už teda manažerské okénko pro dnešek stačilo. Kdo budete chtít v popisku, budete mít odkaz na náš druhý herní účet i na náš herní Instagram. Tak nám tam určitě dejte odběr, zvoneček a tak. Myslím si, že ten content je tam tak jako zajímavý. Uh, my budeme nejdřív zhodnotit čtvrtfinále Ligy Mistrů a který zápas mě nejvíc překvapil. Najviac mě překvapil asi zápas Aha. Juventus Ajax. A protože jsem typoval, že prostě Juventus je tak zkušené mužstvo, že prostě ty z Ajaxu to nedajou, dali to, takže to mě mega překvapilo. Každou... A potom samozřejmě ještě aj City Spurs, jako to bylo také, že City je favorit, ale tvrdil jsem stále, že Spurs ich môžu vyradiť. čiže je to možná také Překvapení, že postupili, ale mě je to až také velké. Co jako to, my jsme se Ajax, o tom Tottenhamu ]itus. bavili už, uh, už v osmi finále, že oni jako můžou porazit kohokoliv. tak, tak. Takže jako ten Tottenham jako zase takový překvapení, jak říkáš, není. Uh, samozřejmě čekal jsem osobně, že si ty půjdou dál, ale, ale ten Tottenham má prostě, oni fakt můžou porazit kohokoliv, mají ten kádr hodně kvalitní. A co se týče Ajaxu, tak já mám takový pocit, nejsem si 100% jistý, můžete mi to v komentářích, ale já mám taky pocit, že jsem říkal v posledním rozkecánu, že Ajax je nejlepší tým současné ligy mistrů. Herně. M mm -hmm. myslím, myslím, že jo. Si to a se. na tom Juventusu to jenom dokázali. Víš, že to nebylo o tom, že by náhodou parazili Juventus, ale oni mohli úplně v pohodě vyhrát o 3, o 4 góly. Byli, byli, fakt jako, mm -hmm. byli fakt jako skvělí. A já si stojím zatím, že Ajax je momentálně největší favorit na vítězství v lize mistrů pro mě osobně, styl, jakým hrajou, tak pro mě jsou jako momentálně největší favoriti na to, aby vyhráli. Samozřejmě jsou mladí, může přijít nějaký zkrat, mají špatný řešení ve finálních situacích, ať je to Neres nebo, nebo Zjech, tak dost často dokážou zadrbat úplně jako skvělé šance. Tak oni jsou skvělí do té doby, než se dostanou k vápnu. Dost často mi to tak připadá. Víš, že oni to, to řešení těch finálních situací vůbec nemají dobrý. A to, to se pod, to i teďka proti tomu Juventusu. To víš, já jsem koukal na nějakých 70 minut Ajax Juventus. A ten Ajax byl skvělý, jenom prostě to vždycky zadrbali tu předfinální přihrávku. Zkazili. Takže tam je otázka, jakým způsobem to tyhle dva na křídlech budou řešit v těch velkých zápasech, ale já si myslím, že oni mají jako obrovskou šanci to reálně vyhrát, což by bylo úlet. Jako. Mhm. Mm Ja už ich samozřejmě nebudem podceňovat, nebude ich podceňovat ani Tottenham, Určitě, ale můj favorit, ale to je taky favorit, víš, že ještě to není je rozhodnuté, ale podle mňa, ak Barcelona postupí do finále, vyhra to Barcelona. Já ja třeba Barcelona, ja já třeba věřím víc Liverpool než Barcelonie teda. Ale ako, věřím, keď sa dostanú cez Liverpool. Keď se Barcelona dostane cez Liverpool jeden zápas, verím tomu Messi je to tam. Aha. Ale i přes Liverpool prostě musí se například dostat. Jo, verím, chápu tu chápu prostě myšlenku, že to prostě da. si nej, nejseš jistý, jestli porazí Liverpool, ale v momentě, kdy jo, tak Ajax už dají. Alebo to tam, verím tomu, že jich dají prostě v tom finále, Barca je skusená totálna, má Messiho prostě, tam a to že může by to dají. Ale musí se přes Liverpool, uh -huh. Liverpool dostat, lebo v případě se to už nebude na dva zápasy tak, bude to o jeden zápas, bude to v finále ligy majstrov. Chlapci budu, je, je, možno budou z toho dost mimo, no, ak by tam postupili. Tak jistě tak tam bude i Tottenham dost mimo. Prostě ty hráči nikdy nehrali o také trofeje. Nikdo z toho týmu. A tam verím, že prostě už ke tam bude ta Barcelona, že, že to finále ligy Majestru už dá, aha, ale aha. tam musí dostať. A máš stejný pocit i u Liverpoolu, nebo tam ne? Mm, tam uh -huh. to bude víc otvorené, si myslím. Že tam by taky mohla, mohla se hrát psychika u Liverpoolu. Uh -huh. No. Tohle je jako zajímavá myšlenka, no. I když já osobně ale favorizuji spíš Liverpool, že půjde do toho finále, protože podle mě momentálně mm, mají skvělou mm. formu a ten kádr mi přijde komplexnější, než co má Barcelona. Barcelona hrozně moc je závislá na Messi, zatímco prostě u Liverpoolu to ani zdaleka není tak na Salahovi, je tam prostě oni teďka momentálně podle mě mané pro ně nejdůležitější, ale celkově ten kádr je je vyrovnanější podle mě. Víš, že nevíš, odkud přijde to nebezpečí. Jinak já se, já se dneska omlouvám, jestli mě bude hůř rozumět, protože máme hroznou alergii, jak teďka zašly kvést věci a tak, a tak já hrozně kejchám a divím se, že jsem ještě za celých 12 minut a jednou nekejchnu. Uh, protože fakt je to extrémní úplně, to je hrozný. Já jsem, dneska jsem si byl pro prášky a možná mám kvůli tomu úplně zahleněný nos, takže možná hůř rozumět, že artikulu, možná hůř tak jenom, abyste věděli, proč, když tak. Uh, co se týče ještě té tý ligy mistrů, tam ještě chvilku zůstaneme. Tak jaký... Takhle, prvně, viděl jsi zápas Tottenham Tnehem City celý? Mm -mm. Vůbec? Já jsem byl preč. Ty vole, kámo, tak, tak to, to bych nechtěl. <laughs> <V> takhle <laughs> to zápas, no, prost, takže, tak, no, tak vlastně i ta moje otázka je úplně mimo. Protože já jsem se chtěl zeptat, jaký jsi měl emoce po tom, co si ty dali gola a neuznali to. Já jsem měl velmi dobré emoce prostě lebo toto padlo presne tak ako málo. Já ja som mě to len vchodilo z flash score, vieš, prostě na začiatku. Mm, son, dva góly, parada. Vieš, šťastný. A potom na konci mi tam prišlo, že, že 5-3, Hovorím si no, do pizdy, vieš, prostě. Aha, aha. <laughs> potom a potom mi prišlo, že oprava akože várko, vieš, 4 Uú, oh, Yes. bola uh, Čiže ja som ja som mal len také flash score emócie, okay. ale nie že nepozeral som to, lebo niekedy prostě človek musí aj iné veci robiť. No jasný. Ty a... si dělat něco do školy, nebo? No, no. Čiže tak, ale každopádně musel to být super zápas, já jsem to viděl jen prostě highlighty a Aha. tak. Brutální, brutální, jako fakt. Brutální zápas, je... no, jen je, samotný, hej, že tam padlo 7 gólů no, je brutál, čiže, čiže super. Za chvílku vlastně začíná uh, odvěta kvázi v lige. Tak no, je, vlastně tenhle podcast bych jako na dvakrát, no, že? Teďka mám, no. des, za 10 minut začíná Tottenham uh, se City. A tam můžeš říct i, co si dával na to story, protože já tam mám úplně stejný feeling jako ty. Ale počkej, ale proč máš ten feeling stejný? Jak to myslíš? Akože, já vím, co jsem dával na tu storku, ale že proč, teraz fandíš City? Uh, protože chci, aby si mě ty dostali do top 4. Aha, dobře. <laughs> proč? No, já tu mám, ale ještě jeden point. A, no, bo proč? U mě tam je. No já fandím proto, že by se United dostali do top 4 a že by si ty vyhrál titul. No jasně, tak já taky přeju, jako by si <laughs> to titul, to taky. Ale no. to primární je pro mě, aby se United dostali do to top 4. No, sam, no, samozřejmě. Protože je, samozřejmě, furt ještě budou hrát City United a tam určitě nebudu fandit City, aby vyhrál ligu. <laughs> Víš, jak to myslím? No, já, no, však právě, proto je to tak. No, ale v té lize máš to, co mi doznačně fandil. To to já taky, já, já, pořád, jako pro mě to nehem nej... Takhle, já mám hrozně rád početína, prostě početíno je můj nejoblíbenější trenér. A já i proto fandím jako Tottenhamu. Momentálně bych si hodně přál, aby Tottenham vyhrál Ligu mistrů, i když si myslím, že Ajax má momentálně nejlepší výkonnost. Že asi jako hmm. tak, no. Ale mám pro tebe jednu pozitivní zprávu. Víš jakou? No. Chceš ji slyšet? No. Son se, jak dával ty dva gole, ne, proti, proti City, tak ho může těšit ještě jeden fakt, protože se stal nejlepším azijským střelcem v historii Ligy mistrů a máš to radost? Mám velkou. <laughs> Jsem ty vole. Ještě večer by se mal, kdyby přestupil do United. <laughs> <laughs> to by mi nevadilo, no. Bych se nezlepil. No ale k tomuto tnemu tady máme jakoby ještě jeden point. Uh, tak a ten je docela jako krutej. Máš to taky ne v tom uh, Máš to tam napsaný. Posílal jsem ti to. To sisoka. No mám to, jen nevím, co je teda z masaker. Který no to si budu... Sisoko, že jo? Jaj. Že on prostě, si ty dali góla na 5-3 a Sisoko odešel do kabiny naštvaný, že vypadli a tak, protože on se během zápasu zranil Sisoko právě. Tuším, že něco se svalem, ale to si nejsem jistý, co přesně, ale zranil se. Si ty dali gola na 5-3 a Sisoko naštvaný odešel do kabiny, s tím, že asi 10 minut potom uh, všichni, jakoby, nebo ne všichni, ale někdo hledal toho Sisoka, jakože kde je, víš co, že se neraduje s hráči a protože postoupili. No tak uh, jeden z trenérů běžel do šatny a našel tam právě jakoby zklamanýho Sisoka, který se převlíkal a jenom mu řekl, hele, jakože my jsme postoupili, oni to neuznali. No a Sisoko, že úplně zapomněl na zranění, vyběhl na hřiště a začal tam s nima slavit. Ale jenom, jenom hej, jaký pro on musel mít emoce, když odešel do kabiny s tím, že je úplně konec, víš co, že ten jejich největší sen prostě skončil a ještě takhle na konci góle a najednou za tebou přijdou, hele, my jsme vlastně postoupili. <laughs> to musí být neuvěřitelný je úplně, že aha, je kvůli tomu úplně milu fotbal, kvůli těmhle emocím. Pro mě si pojela, že do psi srandu za mě, víš. <laughs> no, já bych si taky řekl, no. Já bych, som, já bych řekl, <laughs> Ale já si myslím, ty važi, že v tomhle jako by se asi nikdo prdel nedělal na druhou stranu. <laughs> víš, jakoby, kámo, kdyby, kámo, kdyby ti dali góla minutu před koncem, tak si můžu být 100% jistý, že si nikdo nebude dělat prdel ohledně toho, že postoupili. Ne, ale pro, já vím, že ne, ale prostě prvá reakce by byla, že někdo si srandu, jo, veře, jo, jo jako jo. moja, no, víš, že si srandu, a keby, bylo by asi jasné, že si nebude bude s těma robit srandu, lebo prostě to by tě reálně jako, že by to... Ty krávo, že... to, by, to bych <laughs> ho tam pár <laughs> rozkopal, ty vole, jako když si... to šatně a pověš, postupili jsme. Fakt, fakt, hej, jasné, jasné, víš, až se těšil, on někdo srandu. <laughs> <laughs> to by <laughs> tam hrozně rozkopali, ty vole. Ten by... To by byl masakr, no. no, to by byl masakr. <laughs> no, takže, takže takový zajímavý storky. A i tohle patří k fotbalu, že máme tam spoustu takovýchhle zajímavých situací, který... Prostě tohle jsou taky ty věci, které tě pobaví jenom. Víš, že je to jako by součást no. fotbalu, ale je tam i ta, i ta stránka. A mi to připadá, že se taky udusím s tím nosem. Je to slyšet, nebo ty to neslyšíš? Já ne, no. já najdu mám na sluchátku, čiže možná to bude Horší je počuť v tomto? No jasný, jasný. No. Uh, co se týče predikce Ligy mistrů, tak kdo podle tebe půjde dál s obou dvou dvojicí? Mm -hmm. Už... Já stále verím Tottenhamu, vlastně respektive neverím až tak Ajaxu. Aha. Čiže Tottenham a Liverpool. Tak za mě Tottenham, teda Ajax a Liverpool. Mm, ale ten Liverpool bar je samozřejmě mega, mega otvorený, a i ten druhý zápas je o, mega oba otvorený. Oba dva jsou otevřený. Takže to bude vlastně další kolo, mezi tím bude rozkecáno, zase budeme typovat. Tak, možno tak, tak. zápas možno, bude nějaký chytřejší. No, možno Barcelona vyhrá prvý zápas 5 no tak potom už asi nepovím, <laughs> že postupí Liverpool no. a tak. Čiže, ale jakože já ja jsem podělal taky svojich favoritů, ale je to semifinál Ligi majstrov, a jak z nich to nemůže podceňovat, prostě porazili Juventus a Real, prostě. Aha, tak to povie, že je to iba Ajax teď momentálně, lebo tak, tak je úplný blázen. No, oni nez... oni se tam nedostali cez Bazilej a cez Porto, že jsou semifinále, Aha. ale oni se tam reálně dostali cez Juventus a Real Madrid. No, čiže jasný, tím pádem musíš brát, že oni mají vyšší kvalitu ako ty dva týmy. A plus, dva týmy plus mají... ve skupině ještě, když je někoho velkého, taky sundali. Nevím, kdo to byl. Čiže ty dva týmy mají obrovskou kvalitu a o nich porazili. Čiže musíte musíš hodnotit vyšší jako Real a Juventus. Čiže pre mňa je Ajax mega, ale já nějak týmto príbehom nikdy nechcem veriť, Čiže já se skoro skor si myslím, že ten to No já víc ještě na příběh, tak koukám na tu výkonnost. A já jsem viděl zápasy jak proti Realu, tak proti Juventusu. A ten Ajax byl v obou zápasech proti Realu a v obou zápasech proti Juventusu jednoznačně lepší. Víš, takže já z tohohle pohledu ani nemůžu říct nikoho jiného. Mm -hmm. a, to, a to já to Totnehem ex hodnotím extrémně vysoko. Pro mě je to jako jakože fakt jeden z těch top klubů, ale když jsem viděl výkony Ajaxu, všechny ty čtyři v té v řezovací části, tak je, prostě nemohl, ať by hráli proti komukoli, tak by byl pro mě Ajax momentálně favorit. Podle mě se sport na to přípravy, a, a tam je druhý faktor, že už je to semifinále, takže oni se můžou trošku položit psychicky, víš, jak to myslím. No, Víš, to je proto to... Ja právě tak, takým veci takým príbehom. no jako, ne, nechceme, já jsem aj s tím Lestrom, keď vyhrali titul, byl stále taky trochu, uh, no, že nakonec to aj tak nedajú asi a tak, no už potom samozřejmě už u svých fandil a věděl jsem, že to dají, ale já ja si radši stále tak počkám, až do tej úplně zavrečnej fázy, lebo pro mě ta psychika to všechno tam hraje obrovskou rolu. Sohlas, absolutní, absolutní, tam je jako to Čiže... je extrémní, no to sice tiež nikdy nebol tak ďaleko, nikdy nevyhrali velkou trofej a tak, ale tí hráči prostě, oni hrajú s těmi top klubami stále a stále, vieš. A Verím tomu, že ten Tottenham to dá prostě a že se už je připravě na Ajax oveľa lepší jako ty dva velké kluby. Aha. Je, to, je to, jako taky možný. A každopádně... A prostě a další point mají Sonyho a Sony tam pustí dva. Dvou, No, jsem za to zvědavý. Každopádně teď už nám začíná zápas City s Tottenhamem, takže my to teďka přerušíme. Pro vás to nic se změní, protože automaticky se to přepne, ale my to teda jdeme teďka přerušit a vrátíme se po zápase Tottenham City. Je tak? Tak, tak. City vyhra 3-1, sonda jeden gol. <laughs> ok, ok. Takže za sekundu jsme tady s váma. Další téma, který tady máme, tak je i VJR, protože ve čtvrtinále mělo naprosto klíčovou úlohu. Všem nám v hlavě zůstalo, že vlastně díky videu vypadnul Manchester City a postoupil Tottenham, naprosto zasloužně. Jaký jsou tvoje pocity z VJR, pokud se budeme bavit o Liza Mistru? Je to super. Ne, vážně, je to super. Lebo Já s tím souhlasím. Keci představím, že. Tottenham by vypadol semifinále ligy Majstrov po tomto ve čtvrtfinále. No, no ve čtvrtfinále vidíš, už som pred. Keby vypadol v čtvrtfinále po tomto, tak prostě opět by to tu bylo, že no akože prostě, že treba rozhodcu, mm -hmm. že to bylo offside, bla bla bla. Opět by to tu bylo. Potom ještě v zápase Barcelona United, cítě tam ta penálta nakonec. A tak nic neznamenala, ale tam se penálta zrušila na začátku. Mm -hmm ta Což... penalta by nemala, jinak by bola, opět by to bolo ovplyvnenie zápasu, všetci by hovorili, keby nebola ta penalta, tak možno by vyhráli, sice aj tak nevyhráli, ale je to jedno. Chápu. A a bolo tých rozhodnutí viac, to sú teraz také ty dva, čo ma napadli. Aha. Ešte tam niečo bolo? Já ja mysl ja myslím, že asi... něco jo, ale já ja si taky nepamatuju. co. proto nepamatujem si prostě ani ja, ale prostě alebo si len spomeňme na Real Madrid, keď Hmm, teraz nevím, pri ktorom vyťazce v Lige majstrov to bolo, ale oni tam mali takovou tú sériu takých troch, 4 proti, proti Juventusu to bylo jednou. Proti Juventusu, no potom tam bol offside a tak. Tornado dal tuším dva góly z v tom jednom no, zápase. A potom viem, že aj ta penálta na Vaskeza bola taká, že ťažko to bolo identifikovat, či to je penálta, alebo nie je. Hmm. Čiže takým vecem se predíde a prostě nikto nemôže povedať pol slova na to, že sa niečo také stalo. Souhlas, emoce s tým budú vždycky, to se nezmění, protože i rozhodčí jsou jenom lidi a pořád, i když to je video, tak video ti 100% vyřeší offside. O offsideu se nemusíme už bavit, ten je 100% vyřešený, stejně taky, stejně taky jako, jestli míč přešel nebo nepřešel brankovou čáru. To je 100% vyřešený, tam není prostor pro diskuzi. Kde je ale prostor pro diskuzi, jsou penaltový zákroky nebo červené karty, protože ty pořád hodnotí rozhodčí. Ale má tu pomoc toho videa. Každopádně nikdy podle mě nezmizí ví, že bychom u, víš, že by zmizely taky ty kontroverzní situace. To tady bude vždycky. No, alebo někdo, by to odpískal, někdo by to neodpískal. Ale každopádně rozhodca je na hrysku pán a on si to pozře z 15 úlo a už to vie vyhodnotit. To, že nějaký fanoušek by to odpískal, alebo nějaký rozhodca by to neodpískal, to je jedna věc, ale ten rozhodca, který píská ten daný zápas, vidí to, pozře si to, rozhodně, konec. Je to rozhodce má rozhodovat. Souhlas. Naprosto. Jakoby se shodneme taky někdy, to je fajn <laughs> ne, to je úplně stejný no názor mimo, Mimochodem, City vyhralo 1-0 to asi vy větě, keďže už je neděle mm -hmm. máme sobotu takže no jasný, zápas. my jsme vlastně začínali tu první část teďka jsme v té druhé části, která je hned po zápase to znamená i 15:32 před dvouma minutama skončil zápas a... No, celkom dobrý velká šanci tam bylo. Spoustu šancí a to reálně mohlo vyhrát, že jo? Když jsme u toho No, aby to ten první polčas měl strašně velká šanci, ale i v druhom. přece i sterling mal i tak. Yes, yes. Hey, City. šancí, ale žádná góly skoro. jako. vlastně. Ale nechci, nechci úplně do tohohle zápasu jít, protože. No, ty to máš do. Mám ho v rozebránu vyjde to jasne, vlastně jasne. v pondělí, že to tady nechci moc do detailů, jenomže prostě vyhráli a důležitý souboj, nebo důležitý zápas v souboji o titul. Ale přešel bych dál. Další téma tady máme United. Jednak zápas proti Barceloně, ale zároveň statistiku, že z posledních sedmi zápasů pětkrát prohráli. Prakticky po tom, co Solskjaer podepsal, tak... On vlastně už podpísal po dvou prehrách. No, tam prohrál. a Wolverhampton. Aha, a pak podepsal. Po těch dvou prehrách dostal uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. A no, každopádně prostě teďka se United jako vůbec nedaří a i teďka ten rozhovor, to něco, co my jsme jakoby říkali už předtím v rozkecánu, že jo? A tady nebylo rozkecáno, to bylo taký speciální rozkecáno jenom na soušera, ne? No, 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 jak dostal zmluvu. No, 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 ale a jednak jsme to říkali přímo tam, ale vy, co sledujete naše rozkecána pravidelně, tak, tak prostě všichni věděli ten názor. My jsme to tady opakovali jako neustále, že Soušar by měl počkat do konce zóny, protože jsme se právě oba dva báli. Co, co když se něco takového stane, protože je úplně normální, jestli něco takového se může stát. To je přesně jakoby takový ten efekt toho, že tam přijde manažer, ty hráči za krátkou dobu hrozně vyletí, ale je to takový ten jojo -jo efekt, to je, když chceš prostě zhubnout, ale víš, že zhubneš hrozně rychle, pak se ti to vrátí a máš tam ještě víc. Teďka jsem se pochul do ruky, ale nechci říkat tímhle, že jsou šer špatný, nebo že by měl skončit to v žádném případě, ale chci tím jenom říct, že je občas dobrý na to, se na to podívat trochu víc střízlivě a, a tím nemyslím teďka jenom na fotbal, ale trochu přemýšlet, než uděláte nějaký klíčové rozhodnutí, pokud máte ten čas, což United měli, tak není potřeba ho pušovat, aby se to stalo co nejdřív. A tímhle nechci říct, že Soulshare je špatná varianta, jak už jsem jednou říkal, jenom si myslím, že to načasování bylo velice, velice špatný, ale to už jsem říkal před touhle sérií pro her. Protože když si to vemem, tak vlastně ten boom, že by mělo dostat smlouvu, bylo po zápase s Paříží. Je tak. Je tak. A ten zápas paříží, já jsem úplně měl neuvěřitelné emoce při tom zápase. Byl to jeden z nejlepších zápasů, který. Uh, nebo jeden ze zápasů, kdy jsem měl nejlepší a největší emoce, co jsem sledoval fotbal. A to, že jsem třeba viděl United vyhrát uh, dvakrát ligu mistrů a, a spoustu velkých zápasů, jo, ale tenhle zápas pro mě osobně nechci říct, že byl úplně nejlepší, ale 100% v top třech zápasech, co se týče nějaký emoční hodnoty, že prostě úplně nám toho zápasu. Ale to nic mění na tom, že potom přišlo rozkecáno a i v rozebránu jsem to řešil, že United prostě vyhráli jakoby se štěstím, no, bez jakoby. Uh, a to, to je za mě ten problém, protože vem si, že United dobře postupili přes tu Paříž, obrovský úspěch, jako o tom, o tom žádná, nikdo to nečekal, zvlášť po prvním zápase, ale realita byla taková, že ta hra byla jako tragická ale byly tam dvě individuální chyby Paříže plus uh, potom ještě penalta v úplném závěru víš a je prostě absolutně nenávážené a to není něco že teď to kritizuju, že můžete říct pobyt ve generál ale tohle je něco, co já jsem říkal hned po tom zápase že tohle není možný, aby za tenhle zápas dostal tu smlouvu víš jak to myslím já chápu absolutně Ja sa přiznám, jsem ja som dokonca v... Kedy to bolo? Štvrtok? V piatok ráno jsem dohrával video, které by málo výsť v útorok. Okay. Bude o United. Nebude práve, že ani velmi o Solšerovi, ale skôr o takej tej ere po Fergasonovskej. Sice sa přiznám, nahrával jsem to v dosť biednom stave, ale snad to bude, bude, bude dobre napísané aj nahovorené. Okay. Ale je to také hodnotenie prostě toho, ak, akým smerom klub smeruje od odchodu Fergasona. A bude to celkom podle mě sranda, ale je to dost také... No asi, asi tam trochu dávám riadne kvapky Manchester United. Hmm. Takže fanoušky United nepotěšíš, jo? Nemám se na to dívat. <laughs> As, asi ne, ti vravím, a ještě ráno jsem to zo so, so zbytkovým dohrával prostě a <laughs> z toho všetkého. Chápu. No a prostě jsem se trochu opustil, no snad to nebude až také hrozné, ale... tak na to se těším, na to jsem zvedavý, no. No, bude to také hodnotěně uh -huh. toho, akým biedným smerom to už jde vlastně 6 rok. Že reálně už 6 rok... 6 či 7? Tak já tam poslednou Fergusonovou sezonu ještě jako úspěšnou vyhrál sa titul. Ale no, to, všeobecně, keď, keď si to vezmem tak, tak 6 rokov už ubehlo a prostě už tak, počkej, rok jesi, jako fanuši. Jestli to je šest, tak to má ještě moje spořád smlouvu no, v United. No, vy tohle to tohle tomu končí. <laughs> Ty krále, tak to je úle. No to, jsem těž rozprával tam. Aha. Ale uh, to jsem chtěl povedat, že šest rokov už si tak v decembri, Aha. no možno v jednej sezóně to bylo v januári, tej, tej Murinové a tak, uh -huh. si reálně povím, že už je konec sezóny a že by už byla ďalšia. To si jako fanoušek United hovorím šestý rok po sebe. Yes. Teraz v této sezóně jsem měl dokonca rekord. Už to bylo v oktobri. Ty vole, už jsem povedal, že vlastně už je po sezóně. Už není o ni o čo hrať. Uh -huh. A jako pro mě, reálně... mě, mě je stále úplně liga ten úplný vrchol. Hmm. Čiže v ligu Maistu som jsem samozřejmě už ani neveril, keďže v ligu hraješ, ako hraješ. Tam je velmi malá šanca. No, jest, no. A evropská liga je fake. No ako člověk sa poteší, když to, to se to vyhrálo aj v podstatě za Fanchala že ta sezóna sa trošku natíhne, ale okay, no. pre mě je úplně priorita bojovať o titul Přesně a Real tak, United od něho nebojujú o titul od oktobra a všeobecně nebojují o titul 6 rokov, čiže já ja sezónu balím v oktobri, v decembri prostě absolutně už viem, že prostě sezóna v prdeli, další a další a stále se to, to točí dokola, mm. dokola, dokola a, a prostě už jsem z toho taky frustrovaný, mm. že že až proste... Niku úplně chápu a to, že prostě United prehli 5 krát, OK, dvakrát s Barcelonou, to by som ani nějak akože neriešil. Prostě to je Barca, United to v štvrtfinále dali len ako dali, osem finále dali ako dali, v štvrtfinále s Barcov mohli iba prekvapiť. Tie dva prehry by som absolútne neriešil, dve prehry, ale prehry s Wolverhamptonom dvakrát a prehra s Arsenalom po katastrofálnych výkonoch, totálne katastrofálne. Fordom byla prohrátie. Myslím si, že s nima taky prohráli, či ne? Tak máš tak máš 7 zápasu 5 prehier. s Fordom vyhráli. Počkej, já se, po, já se tam, to, tam, to, tam to ukopali. Jo, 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 tak Bylo... OK, tak to, to byla výhra po totálně tragickém hey. výkonu, kde absolutně tak, si tak. nezasloužili vyhrát. OK. Hm. Tak, lebo 5 prehier to je vlastně Arsenal dvakrát Wolves a dvakrát Barca. Uh -huh. Tak mi to vychází. Čiže Ale jenom ten zápas s Arsenalem třeba byl dobrý, jak prohráli. Ale byl to velký zápas, který jsem mal vyhrát, by souhlas, souhlas situace. jenom říkám, Čiže... že, že ten jako byl herně v pohodě, ale, ale ty ostatní byli herně absolutně mimo. Ono, ono právě, víš, ono stejně řekne, ty vole, Fanny United, třikrát se tady, no, pětkrát se tady prohraje a už tady řešíte, kritizujete a tak. Ale, ale 14, asi 14 zápasů, alebo 12, alebo koliko hrají totálně bědu. No a tam, tam jde o to, tam, i když se teďka v poslední době vyhrával. ať už to bylo předtím tím, proti Palas nebo proti Sousemtnu, tak ta hra je, absolutně tragická, na to se jako reálně nedá dívat. Já se těším, když se jdu dívat na zápas City, Liverpoolu, Tottenhamu. Protože vím, že se tam jdu koukat na fotbal. Samozřejmě tím týmům jako nefandím, nepřeju jim. Ale když jdu na United, tak tam jdu s tou emocí, že těším se, jenom protože to je United a mám to nějakým způsobem emočně spojený, ale už předem vím, že, že ta hra zase bude, že se za to zase nebude dát dívat. No, asi. Že tak. Te... A to bylo, že vlastně sedím rokou, ale ještě bych dodal, že opět trošku z toho videa prezradím, že prostě opět přijde nějaký jeden výkon, možná přijde zajtra proti Evertonu se hraje, Aha. myslím. Uh, Možná príde opäť jeden výkon a opět teraz budeme wow super všetko toto je, len lebo jeden výkon nám vyšiel Young pošle životný center uh -huh. za budeme predávat 3 roky Jones vyhrá jednu hlavičku za budeme predávať 4 roky dáme mu zmluvu na 6 uh -huh. a proste opět se budeme iba ako úplný priemeráci chytať jednej slámky, ktorá vyjde za raz za 10 zápasů A to tohle, tohle čiže, je čistý United je to by šest 6... let a to je posledných 6 rokov. Nehovoriac o tom, ale dobře, už nechcem o tom kecať, ja, už, ja vlastne tú situáciu hodnotím v tom videu, okay. o tom nechcem kecať, ale len tím bych som chtěl povedať, že trebalo by sa přestat chytat takých vystrelov, je sa povie jedna lastovička, letočí, co čo nerobí. No, vystřel do tby. No, prostě, jeden výstav nerobí a to, že jeden, nejaký hráč odohrá dobrý zápas jeden z desátých, tak potom neznamená, že odohrá aj ďalších deset tak zápasů, mm. a to je vlastně přesně případ United. A ještě bychom dodal jednu věc, že uh, nevím, <laughs> neviem, na čo, na čo, na čo povedz, a já si na to vzpomínám. Okay. Uh, já asi tohle téma nemám úplně. Nechceš? Moc k tomu, co bych tomu už řekl, um, já jsem to ho, já už jsem to hodně hodnotil v těch ve spoustě videích, uh, na Stories jsem, jsem to kritizoval. Uh, mě třeba, co osobně vadí, tak je negativní přístup Solšera Protože Solšer byl ten, kdo přišel s tím, já jsem ten, kdo přinese United Way. V první řadě je důležité si ujasnit, co je vůbec United Way. Jo. Uh, to, to je neustále promílaný něco, co nikdy nebylo a uměle se vytvořilo potom, co odešel Ferguson. Ani za Fergusona žádná United Way nebyla. Za Fergusona se nehrál fotbal, jako se hraje teďka pod Guardiolou nebo Klopem to nebyl žádný ofenzivní koncept. Ano, dávaly se góly, ale posledních, dejme tomu, pět až sedm let pod Fergusonem, to byly, takhle, také to řeknu, po odchodu Ronalda, to byly tvrdě vydřený výhry. A, a vydřený tituly. Ne, nebyl to nějaký nádherný, úžasný, strhující fotbal. Ano, v nějakých případech je, yes, ale byly to tvrdě vydřený výhry, kde to bylo hodně o osobnosti Fergusona. a já už jsem dlouho před jeho odchodem avizoval, že tenhle tým potřebuje jako velkou obměnu, protože s tím kádrem, co dokázal Ferguson, bylo neuvěřitelný. Tím, tím teď nevím vůbec, co jsem tím chtěl říct, ale... Um, no, tak my... Já to uzavřu Tím, no, že vyné se 6 roků, nebo 7... Už, už no, máš? Mám, mám, mám. Uh, tím mi šlo, že, že vlastně Solšer byl ten, kdo se uh, byl do těch prsů, že on tuhle, tuhle verzu jakoby United přinese, ale mně přijde, že on není o nic ofenzivnější než Mourinho, ale to myslím absolutně smrtelně vážně, že on je stejně defenzivně nastavený. Za, za, mě není v pohodě, že pravýho beka proti Barceloně hraje Jones. OK, hrál ho Lindelof, to je jedno, prostě stoper, nebo je to, oba dva jsou stopeři. U Lindelofa si ještě řeknu OK, ten aspoň je schopný, nebo on má skvělou práci s míčem, na rozdíl od Jonesa, který to je prostě anglický kopáč, který patří do Stoke, stejně jako Smalling. Mě urážuje Stoke City. No. A víš, za mě tohle není v pohodě, tyhle, tyhle rozhodnutí. Protože on byl ten, kdo říkal, jdeme tohle změnit. Já tam jdu dává, a dobře, můžete říct, proti Paříži tam poslal tři mladý kluky. Super. A bylo to, měl jsem z toho super emoci. I kdyby se prohrál ten zápas. Prostě hráli tam ty tři nadějní kluci, a jsem z toho měl super, super emoci. Ale je to zase o tom, že Dalot OK má problémy defenzivně, ale směrem dopředu je asi pro United momentálně jako jeden z nejdůležitějších hráčů, což je hodně, hodně smutný. Ale zároveň jako jedna z těch mála šancí, jak United proti Barceloně mohli dát gola Dalot vpravo, centry a Lukaku v útoku. A nebo nemusí být ani Lukaku v útoku, ale stačí Dalot, prostě jeho kopací technika je fakt výborná. A fakt se nebojím toho, že když vlevo nehrál Dembele, neřeknu, že by hrál ještě Dembele. Jo, kdyby hrál Dembele, tak si řeknu, ty jo, OK, prostě ten Dalot defenzivně dozadu je fakt špatný, a když proti němu jde hráč, který umí jeden na jednoho. Dobře. Ale hrál proti němu proboha Kutýňo. Ten ještě nikdy nikomu neutek. Jo a jak on asi by utek Dalotovi. On si to může navíc do středu, může vystřelit z dálky a tak dále, bla, bla, bla. Je tam Alba, který je, který je rychlej a podporuje ho, ale to nic nemění na tom, že tam nebyla jako reálná hrozba. Kde, kde by mu někdo měl utíkat. To není, jak když proti němu nastoupí, já nevím, Zaha, Son, Lukas, Sané a podobní hráči. Tyhle hráči ho zničí, protože Dalot má obrovský problém při bránění. A nastoupil proti němu Kutíno, který ho beru jako středního záložníka. Jo. A tohle, tohle, je za mě jako jeden z těch hlavních problémů, že prostě Soušer se bojí. A nebo nevím, jestli mě, mě, tyhle tahy připadají čistě Ferguson poslední čtyři roky. Víš, takový ten Jones a Smalling na pravý obraně a to je podle mě to, kde za nitky tahá Mike Phelan. Víš, a to je čistý Ferguson toto, kdy já jsem nenáviděl tyhle jeho rozhodnutí posle, jeho posledních pět let ty vole, máme pravého beka Rafaela a nebyme tam Jonese. Protože... Protože. Jo. A pak když, a, a teďka si tady budeme řešit United 2 hráli vždycky ofenzivně, dávali 89 gólů každý zápas, ale realita byla taková, že Jones a Smalling hráli prostě pravý obek a Jones hrál uprostřed zálohy, ty vole, ten týpek není schopný pracovat s míčem na noze. Jo, a, a to se dostávám už úplně do frustrace teďka, ale... Toto, mě tohle věci úplně vytáčí prostě. <laughs> a to si mal vidět, a to vidíš, když vidíš moje videa, jak je vidíš frustraci prostě. No. prostě. To já budu ještě <laughs> to je úplně To je úplně to jisté, to je úplně to, to jisté, čo tady zvrávíš. No, jdem dál, ať ty nekecám jenom moje United. Já jsem chtěl povedat, <hlas> ještě už jsem si povedal tu myšlenku, no. že jsem chtěl povedat, že len si United, jakože, prvá věc, nech si zoberu tým United a nech si dají například zostavu City, alebo Tottenhamu z dnešného pre vás zo včerajšieho zápasu a nech si post po poste doplňajú hráči United, či sú lepší ako ty hráči tam. Ak najdete dva posty, tak to bude veľa. Pozrite, ale doplňajte si aj ty len do Realu Madrid, ktorý prežíva najhoršie prostě obdobie za posledních 6-7 rokov. Doplňte si aj hráčov tam, či tam nejaký doplníte, možno hmm. dvoch, troch, maximálne, to už je mega smutné. A ešte jedna vec, to, že niekedy v United hráli hráči 10-12 rokov je krásne, ale je tí hráči, to boli prostě, to bol Skolls, to, to bol, Geeks, to bol Rio Ferdinand, Gary to Neville. Evra, ktorý, Gary Neville, Evra tam bol 8 alebo koľko de, rokov, vidíš, ale no vidíš bol 7-8, mm -hmm. dajme tomu, to sú tieto mená a teraz si vezmite, že reálne Jones bude za chvíli 10 rokov United. Smore! 10 rokov 10 v United. A Ashley Young 10, 9 rokov United. Kámo, Young je tam hrozně dlouho. No, on 10, 11 myslím debutoval. Úplný prieměrný hráč je tam 10 rokov. On je dlhší v United, jako některý top futbalisti. Možná už je Beckham a má Úplně prostě, to je, to je nepochopitelné. Směšný. Prostě... No ale pojďme dále, lebo no, prostě jasné. Uh, jedeme teda Slávě proti Chelsea, jo? Mm -hmm. uh, další velký zápas, který jsme tady měli, tak byla Slávě proti Chelsea, respektive výkon Slávě v Anglii. Ty to neviděl, že jo? Nebo si říkal, že jsi na ní koukal jenom jedním okem nějak? No, no, no. Uh, já jsem ho teda viděl, tak jenom v rychlosti chci vyjádřit obrovský, obrovský respekt slávy všem hráčům i, i trenérovi protože způsob jakým dokázali dostat Chelsea do presu a donutí, donutíte zdržovat hru bát se o výsledek na jejich vlastním stadionu tak je pro mě jako neuvěřitelný a pff. jak říkám nikdy jsem neviděl lepší výkon českého týmu v evropských soutěžích co se týče dvojzápasu První zápas v Praze, slávě totální dominance. To jsme viděli oba. Jo. A teďka na Chelsea. Prvních 20 minut bylo vidět, že jsou hrozně nervózní. Dostali tři rychlý góly. Byla tam i smůla, samozřejmě, ale nehráli ani dobře. Ale druhý poločas, jakým způsobem na ně nastoupili, to bylo, to bylo fakt jako neskutečný. A jsem přesvědčený o tom, že kdyby Ševčík dával, tuším, že to bylo na 4-4 měl tam fakt velkou šanci, dal dva krásné góly, mimochodem ten jeden byl fakt jako brutálně úžasný, tam vypál úplně do šibenice, ale měl tam pravačkou jednu velkou šanci, tuším, že to přihrával Zmrhal nebo někdo takový. nejsem si jistý, kdo to teďka přihrával, ale byl to přízemní centr a Zmrhal mohl doklepávat, nebo ne doklepávat, byl tam před ním ještě kepa, ale měl hodně výhodnou pozici, byl prakticky na penaltě, ale minul, respektive nepodařilo se mu pořádně trefit míč a ani nevystřelil nakonec, což je obrovská škoda, protože od té doby už jsem úplně tolik k tomu postupu nevěřil, každopádně, ať se, ať se jako stalo, co se stalo, tak pro mě Sláva neuvěřitelný, neuvěřitelný, a to se nebavíme o Čozí, která je v krizi, Čozí je momentálně v laufu a i v Premier League pořád vyhrávají teďka, takže... A v neposlední řadě, řadě Chelsea hrála v totální top sestavě. Hrál Hazard, hrál Kante, hráli všichni. Jo, to, že je dobře. Nechal sedět třeba, tuším, že Rudiger nebo Giorgino, ale jestli hraje Rudiger uh, nebo, nebo David Luiz nebo Christensen, je podle mě úplně jedno. To je stejná kvalita nebo velice podobná. Uh, jestli hraje Giorgino nebo Kovačič, je taky hodně podobný. Možná bych řekl, že je Kovačič i lepší. Uh, takže, takže asi tak, ale primární byl tam prostě Kante, byl tam Hazard, takže top sestava ze strany Chelsea a přesto Slávě byla lepší a reálně se prostě Chelsea bála o výsledek, že já mám z tohohle obrovskou radost, vždycky když uh, týmy z Čech dokážou něco podobného, tak je to pro mě velká věc. Vy, máš nějaký pocit z toho zápasu nebo fakt jakoby si na to nekoukal vůbec? Akože pocity nemám z toho žádné. Uh, výsledok úplně jakože Nemůžeme povedať, že super naposledně postupilo, ale uh -huh. ale jakože položiť Chelsea dvakrát je úplný masaker. Čiže dať 3 góly Chelsea na Stamford Bridge, no jako, to sa nedáva často. To, to sa stane párkrát, uh -huh. aby Chelsea dostala na Stamford Bridge 3 góly. Čiže klobuk dole pro všetkými. Vážně jako. Super. Jenom já ja se schováně podívám, kdy Chelsea naposledy dostala tři góly. Jo? Doma. Tak dostala, no doma to bude pruser. Nájst nice, něco také. No nedostali podle mě ještě. Já si vzpomínám na zápas z United, který dostali. Uh, letos nedostali ani jednou tři góly doma, teda letos čtyři. Ani jednou. Ani jednou, mm -hmm. protože všechno doma nedostali ani jednou tři góly letos. Minimálně co se týče Premier League. Mm -hmm. Vidím to tady, jakoby max dva doma. Trvalo by hledat dál do historie. No, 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 ale v letošní sezóně ani jednou, což vlastně stále mm -hmm. je jediný tým, který Chelsea dokázal střelit na jim hřišti. No, no, no. Což je úhled, jako to extra. No, jasné, že to je úplně masaker. To je brutálno. Hm, tak to je brutalita tohle. Um, jenom, ale potom, aby jsme pochválili i Chelsea, tak jeden menší fakt. Chelsea, jak porazila Slávy, tak v Evropské lize neprohrála už 15 po sobě jdoucích zápasů. Uh, vyrovnali tak rekord soutěže, o který se dělí teďka momentálně s Atletikem Madrid, ale v semifinále ho můžou Vlastně překonat. Stačí jim mm. ještě jeden zápas neprohrát. No. Což, je, Takže tak. což je taky pozitivní. Uh, potom Diego Costa odmítl trénovat s atletikem. Vedení pro něj chystá trest. Jenom tak v chci to tady zmínit. Je to prostě Magor, jako co si budeme povídat. Je to psychopat. Úplný. Je to prostě psychopat. On, on podle mě není v pohodě v hlavě, ten člověk. Kosta. No. Jo, ale. Kosta, no. Uh, další Jovič přestupuje do Frankfurtu za 6 Mega. Uplatnili obci. Uh, a predají ho za 40. Dá, predají ho za mnohem víc <laughs> Ale jenom co bych chtěl tady u toho říct, taky, že Jovič hostoval ve, ve Frankfurtu už minulý rok, což se moc neví. No, no. On, tam je na, on tam byl na dvouroční hostování. A bol, Minulý bol, rok dal no. asi 4 nebo 6 gólů za celý rok? Nevím kolko, ale, ale prostě nemá takovou malinko, sezonu jako Malinko. Teraz. no Takže letos vlastně první velká Mal. sezona, ale za 6 Mega, úžasný kauf. S velkou pravděpodobností v létě odejde za mnohem mnohem větší peníze. No, no, no. A můžeme přejít rovnou tím, na otázky, čaká. protože už nemáme moc času. Uh, no, dneska to také Dneska to bude hodně na rychlo, myslím, si, že to bude jedno z těch nejkratších rozebrán, ale jdeme to nějakým způsobem. Oh, Rozkecán, sorry. Uh, rozebrán zítra už se na ní těším, tak to říkám teď. <laughs> ale hmm. jdeme v rychlosti nějak na otázky, abychom to stihli projet co nejvíc. Uh, kdy bude manažer, už první vyšel. Jdeme na další, jenom tohle jsem potřeboval Vy to, vystřelit uh, Podle mě jste docela odborníci a rozumíte fotbalu Díky, ty si taky jakoby Nebo umíš to dobře odhadnout <laughs> Otázka je uh, Neuvažovali jste někdy Nebo neuvažujete o tom, že si uděláte Trenérskou licenci uh, Nebo by podle vás měl být trenér Jen člověk, co má zkušenosti s profesionálním fotbalem Jako hráč Muriňo Tak, Muriňo je odpověď na tu druhou otázku Takže za mě není potřeba, aby to byl člověk, který má zkušenosti s fotbalem jako hráč? Určitě ne. Podle mě je úplně v pohodě, pokud to je někdo, kdo nemá zkušenosti jako hráč. Zároveň odpovím z mojí stránky. Momentálně o trénerské licenci neuvažuju, časově je to nereálný. Vím, co znamená trénovat i dejme tomu nějaký tady okresní tým nebo prostě nějakou, nějaký mládež, nějakou mládež. Časově je to aby já, absolutně unreal, aby jsme vydávali každý den videa, Plus točili ještě na gaming a plus ještě bych točil na. Chodili do práce a ještě. Tak no, chodili, chodili na brigádu a plus ještě velko chodí do školy. Já točím na na druhý účet, kam jsem to teda teď dost vlákal, ale v létě zase začnu, respektive na příští týden už mám první natáčení jedný challenge. A, takže to je jakoby absolutně unreal. Časově je to totálně nereálný. Už teďka nedělám skoro nic jiného. Si nedovedu představit, co bych dělal, kdybych ještě měl trénovat někde. A, Amen. A tak. Ty to asi budeš mít hodně podobně kvůli škole, ne zase. No, jasné, úplně. Však no. se <laughs> Pojď další otázku. Hmm, bude nějaké video o tom, jak by Brexit mohl ovlivnit fotbal v Premier League? Už jsem ho robil. Čiže jo, ho na kanále určitě. Víš jak se jmenuje, nebo? Kanály. Netřeba, když nevíš, tak pohodlně. Bol tam, bol tam, myslím, něco s Kantem, jakože... Jo, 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 jestli Něčo s Kantem. Jestli zůstane Kante v Premier League, nebo kan... Premier League Nějčo. bez Kanteho, nebo něco takového. Dače tak, ano, Premier League bez Kanteho, myslím, se to volalo. OK. Další? Dá se úspěch jsou v lige majestru přirovnat podobnému úspěchu Monaka v Ligě majestru? Dá. No určitě, Ajax je, možno trochu bol menší favorit, u Monaco možno taký větší pojem, Nevím. Uh, za mě taky víc, víš řadím úspěch Ajaxu, ale i ten z toho Monaka byl samozřejmě úžasný. Ale Monako mělo víc peněz, jo, prostě no, oni spoustu tím tím tam mali peněz a, a mali tam prostě talentovaných hráčů a ještě. Souhlasím, no, a jak má z akademie spoustu z nich. No, čiže. Takže. Ano, ale asi Ajax trošku více. Yes, souhlas. Uh, má Trpišovský na trénování velkého klubu v top 5 ligách? Uh, je to. Takhle. Z toho, co předvádí Zesláví, je odpověď, moje odpověď, ano. Ale bavíme se o několika faktorech, jo. Neznám ho osobně, což znamená, že nevím, jak je na tom, nebo prostě jinak. Nevím, jak je na tom, co se týče jeho jazykových schopností. Absolutně klíčová věc pro mě. Prostě nemůže jít do ligy, kde neumí jazyk. Jo. Uh, což je samozřejmě věc, která se dá naučit, ale ne každý je Guardiola, který se to naučí za tři měsíce. Další věc. Uh, on to potvrdil v Liberci, a teďka to potvrzuje znova ve Slávi, že je, je to fakt výborný trenér, ale je v českých podmínkách. Zná to v Čechách, má tady rodinu, má tady všechno zázemí, má tady všechno, je prostě doma. V momentě, když do zahraničí, tak. Všechno tohle ztratíš, a to je, ta psychika je hrozně důležitá. Uh, takže otázka, ano, ne. Takže těch fakturů je tam mnohem víc. Já, já bych byl rád, kdyby to zkusil, ale myslím si, že je brzo, že není potřeba nikam spěchat. Momentálně ve Slávi dělá fantastickou práci. Myslím si, že může klidně 3 až 5 let být ještě ve Slávi, udělat tam nějaký tituly, pokusit se třeba dostat i slávy do ligy mistrů. Já si myslím, že na to mají. A příští rok jim celkem věřím, že by to mohli dostat do skupinové fáze. A potom uvidíme, jo. No, není kam spěchat. To, že letos dělá velký úspěchy, super, ale stejně jako u Sošera, není kam spěchat. Jo, prostě má čas. To, On nebude končit kariéru za rok, ani za dva, ani ani za pět. Takže on má čas. A z mýho pohledu momentálně řeknu, že ano, pokud to dokáže potvrdit v následujících třech letech. Mm. -hmm. Tvoje? Tak já věřím, že českou ligu nes, no, nesledujeme. Každopádně úspěch, který teď zaznamenal je super, ale asi som těž povedal, že treba trošku počkať. Tak, jako by já taky nesleduju nějaké extrémně českou ligu, ale jeho jsem zaregistroval už v Liberci, protože přece jenom trenéři mě nějakým způsobem zajímají a když už uh, v Čechách někdo má nějaký svůj jako styl, který kterým se prezentuje, tak mě to jako zajímá, takže... Takže jakoby on, on, on mě prostě zaujal. No. Mm. Takže tak, uh, další otázku vynecháme. Potom tady je otřesná bilance arzenálu na venkovních hřištích. Tři čistá konta za tři roky. Čemu to přikládáš? Já <laughs> asi posledním a... trokom arzenálu prostě, lebo arzenál poslední ty roky nemá nějaký extra tým, o obraně nehovorím. Čiže. Asi o tom prostě. ty Poslední roky Vengera byly strašně slabé. Hmm. Teďka už jenom čekám, kdo nás hejtí v komentářích, že zase tady ničíme arzenál. Vůbec nevadí, že no. předtím jsme 20 minut mluvili o United a kritizovali jsme je. Ale vy nemáte rádi arzenál! <laughs> <laughs> Takže tak. Uh, no. asi tak. A už ani ten, ten defenzivní přínos Ezila nie je tak jako někdy bol. Někdy prostě mákal strašně a tak, a teraz prostě nič, no. To plácáš, ty vole. Kam ale víš co je nejhorší? Že spoustu lidí tak to keci pak bere vážně. Aha, a mě to baví, víš, tak můžem povedat něco. prostě. <laughs> <laughs> Akorát, podle třeba 70% lidí to nechápe vždycky. Mm. Že pak ti... Já. Fakt, já ale... Já to baví. Já to baví. No, pohodička. Čiže já ja, ja to připisujem Ezilovi a tomu, že prostě... Nebyl nikdy lenivý a zrazu prostě jelenivý. <laughs> si ty Pojďme dál. Uh, názor na to, že Skriniára prodloužil smlouvu s Interem a měl by příští rok být kapitán? Mm. On ju předložil oficiálně, jo. lebo... To je otázku už písali do minulého m, rozkecána, já, se já jsem to tam nedal, lebo já jsem to nikdy nenašel oficiálně, víš? Aha, tak počkej, Ani na to klubové, v... ani na facebookové stránky jsem to nenašel, to... som... jo, jo, už je to ofiklo. Řík... Je to ofiko Aha, ne, tak není. Není to ofiku, já jsem to proto nedával ani do minulého rozkecána, nebo jo, ofi... já jsem o tom hmm. nikdy, ne... já, si... yes. já jsem si... o tom změnku, já jsem si o ani fotku, o... nic. otevřel tady účet, a... nebo článek a je, že by měli stvrdit během příštího týdne, ale že už je to dohodnu. OK, tak to nic, sorry. Sorry, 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 sorry. a uh... Ajax, je to jednorázový výbuch, nebo takhle budu hrát dlouhodobě? Co si myslíte o přestupech z Ajaxu do jiného týmu, není to škoda, že se rozprodávají a pak se ani nedostanou do Ligy mistrů? Jednorazový, maximálně dvojrazový rázov, výbuch. Co si myslíte o přestupech z Ajaxu? Prostě Ajax z dlouhodobého hlediska nemá na to financie, liga není dost atraktivná, aby si těch hráčů udrželi a prostě, když vám přijde ponuka 70 mega za delikta, tak to přijmete. A není škoda, že to rozpredají a pak se no, škoda to je, ale oni to predají. Zas najdu nové talenty a tak se to točí Souhlasnou. a točí a bude točit. Čiže hmm. nevedím tomu, že Ajax z hodobého hradiska dokáže jako kedysi pod Rainusom, Michaelsom alebo Kováčom prostě vyhrát třikrát Ligu majstrov po sebe. Hmm. Souhlasím, no. Je to na to podobný názor. Ta holandská liga prostě by musela zažít takovou revoluciu. Také prachy by tam museli přijít, tak tady by to dokázali. Ale, Ale i tak by proste... to byl třeba 10 až 15 ročný proces prostě tak. Proste Ajax vyhrál Ligu Maestrov, vyhrál ji s fanchálom, vyhrál ji ještě uh, v časoch, kdy tam hrával krajv, kdy to trénoval Michael a tak, ale prostě... Aj prostě vyhrál Ligu Maestrov a on odišel. Aha. Hej A prostě ti hráči stále z toho Ajaxu prostě odcházeli, stále hmm. prostě išli o krok To Je to takový DNA, že... Čiže, čiže oni mohou klidně to Ligu Maestrov vyhrát, ale prostě z dlouhodobého hlediska sa opět vrátí někde zase do pozadí a potom môžu zase vystřelit. Co se, mám to úplně stejně. Čiže jedeme dál. Čo hovoríte na skvělou formu PSG? Zle se starají o jejich farmu, alebo čo? Lebo prehráli už druhý zápas v Radě a zvlášť ten debakel v Lille je dost prekvapivý. Čo no, na to Vzhledem na, <laughs> na to, že Bernard dostal červenou kartu v prvom polčase a vzhledem na to, že Lille je snad teraz netrepnem, v prvej peťke League One, možno aj tretie bolo, neviem. Aha. Teraz dlho som nepozeral tabuľku League druhý One, jen, jsou do konce. Prostě, no dokonce jsou druhý, tak ako bolo by mega, mega, mega smutné, keby Lille nedokázal využít asi 60 alebo 70 minútovú prostě prevahu o jedného hráča, zvlášť ak ještě tam boli zranenia, nehral Neymar a nehral si nehraje Neymar a neviem kto každý. Bape taky nehral. No ako už prostě to by bylo úplně ako bylo by to směšné Aha. A absolutně to o tej formě nic nehovorím, prehrali dva zápasy, celkovo ich prehrali v Ligue 1, myslím, tři. Čiže absolutně absolutně nič prostě. Čo no, je ty chlapci už ani nemajú o čo tá, hrať. Tak, nemajú vyhrali, no. vyhrali, vyhrali vyhrali ligu v decembri už, <laughs> alebo v novembri, a v ligu mistroví vypadli a, a o čo budú hrať? O nič prostě. Mm. Preto sa čudujem tým hráčom, že do toho PSG idú, ale to je ich vec. Co Uh, co si myslíte o Drake kurz? Mně přijde zajímavý, že pokaždé ten tým fakt prohraje a AS zakázali hráčům se s ním fotit. Uh, je to úplná pičovina. Ta fotka s Debrujnem je stará, to absolutně není aktuální, to zase jenom ty vole někdo vytáh na net a potřebuje se udělat senzace z nějaký úplný hovna. Z Ramziho Goloch, no. že potom zomírají celebrity a z Drake a no. a to Víš, to jsou vždycky takovéto věci, že ty vole, pojďme udělat senzaci. Jo, to bude hustý. No. no a jakože úplně reálně to nemá absolutně žádnou výpovědní hodnotu, jako by nula, nula bodů. Asi tak. No, takže tak. Uh, nemáme už moc času, takže dáme poslední, poslední dvě otázky. No, my taky můžeme jít dále, taky rychle. OK, tak pojďme Co toho Konteho. Dáme Konteho a pak, pak ta jedna poslední bude na mě ohledně podcasty na Spotify. Tak pojď Konteho kam by mohl podle vás trénovat konte, respektive do jakého klubu by se nejvíc hodil? Fú. Asi, asi, do Talianska. A tam se myslím, uvolní AC, by se mu mohlo uvolnit. Inter, teoreticky? Inter... Otázka, jestli je budou vyhazovat, Paletivo. protože pokud se Nie. AC i Inter dostanou do Ligy mistrů, tak nemají moc důvod měnit trenéry. No, oni velmi nemají důvod, ale to AC je katastrofa, jinak dneska zase remizovali. Aha. Oni vyhráli s Laciom, urvali prostě důležité vítězstvo a neskanimizovali sparmou. s na, na čo to vítězstvo bylo vůbec dobré. Čiže já bychom to AC popravdě, jaký by se dostal do toho ligy by bychom vyměnil toho Gattusa. A hlavně teďka jenom prečo... koukám na tabulku a oni mají 56 bodů, ale Řím má zápas k dobru a má 54. No. To znamená, když Řím vyhraje, tak půjde před AC. No o tom přesně vrávím, čiže Conte podle mě by v pohodě mohli trénovat AC, -ko. já jsem stále, stále tvrdím, že ten, je tam nejvíc prostě ten, ten Mourinho, prostě, alebo že on pojde do toho Interu, alebo AC. -ka. Spíš do Interu mě se Mourinho, no, už tam byl. Však. No, už tam bol, ale prostě víme, vie, že Mourinho je profesionál a tak dále. A konte tiež trénoval jiné kluby, ale prostě klidně do toho AC může jíst, prečo ne. Uh -huh. Myslím si, že do Tali, v Taliansku Tali, by to mělo asi nejlepší. Jako jo, by se taky líbilo, kdyby šel Conte do AC, Mourinho do Interu, a vem si, že by tam vlastně byl Mourinho v Interu, uh, Conte v tom AC, uh, v Neapoli Ancelotti, plus Allegri no. za Juventus. To by bylo, je, to by bylo super. A, a, další, já bych potom, jak už teďka koukám jako italskou ligu dost, ale hned po Premier League vlastně nejvíc, ale kdyby tam tyhle hráči přišli, tak bych, nebo tyhle trenéři, Manažery. manažeři, tak bych, ta, bych ji určitě sledoval ještě mnohem víc. To by, no. by bylo super. A ještě tam, ještě tam oblíbeně zranili prostě, čiže. Tak, no, ale ten no, má jenom do konce sezóny, on je tam krátkodobě. No, uvidíme. Jak, podle mě, jak se dostane do Ligy Majestu, tak možná mu dávají nárok ještě smlouvu. Je, je to možné, je to možné. A no. potom přijde to ty. <laughs> A poslední otázka, teda jenom taková spíš, informační. Proč jsou podcasty na Spotify skoro se s týdenním spožděním, když jste říkali, že to tam budete přidávat tak jeden, dva dny po vydání na YouTube? Hele, je to kvůli tomu, že to tam dávám já, na to zapomínám většinou. A. <laughs> Potom, co jsem na to asi dvakrát zapomněl, tak jsem si řekl, že už to prostě budu dávat vždycky s tím týdenním spožděním a že prostě to tam vždycky vyjde v neděli. Jo, že v neděli se nahraje podcast, novej, ten starý stáhnu a nahraju na, ho na Spotify. Je to asi jednoduchý, protože my ten Spotify děláme jako čistě kvůli vám, pro nás je to totálně zbytečná věc. Uh... Jo, ale protože jste to tam chtěli, tak prostě jsme to tam hodili, ať to můžete poslouchat i v autě a no, když jedete někam na cestách a tak, takže jsme to tam jakoby dali, ale pro nás to jako nemá absolutně žádnou výpovědní hodnotu, jo? ten díl většinou vidí 500-600 lidí, to je jakoby nic prostě, úplně v porovnání co, co jakoby lidi koukají na videa, takže, takže asi tak, bude to takhle s tím týdenním spožením už dlouhodobě, no? já prostě každou neděli tam vždycky přidám o týden zpětně. Takže na to si asi můžete i také zvyknout, že vždycky v tu neděli to tam vyjde. A tak? Co ty chtěl bys něco ještě co říct, Vilko? Ne. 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 No dobré, tak končíme, ty už musíš jít, ne? No jasné, okay. za 15 minut. Už se jdem najíst. Okay, okay, okay. Dobrý, tak se mějte přesně tak, jak chcete. Aha. Vidíme se zítra, zítra u normálně to už je katastrofa. Kámo, to, je, to bude legendární, z toho bude merch. Z toho bude merch, mějte se přesně tak, jak chcete. Nechtěl bys si? Ach, já. Čau tě. <laughs> počkej, počkej, ještě nekončíme, ještě nekončíme. Co, nechtěl by si takýto merch? Ne. S tvojou fotkou? Projď můj fotko no na hashtag. Tam nebudeš drbat, nejsi retard, aby, aby jsme dávali tyhle fotky na merch. To nikdo nedělá. To, to by se musí být větší egoisti, aby jsme dávali svoje fotky na merch. Tyto, to dělá jenom Google. Ciao tě. No. <laughs> tak pá, Vilko udělá s fotkou. čus.